Představte si, že jste úředník a ministr vám nařídí, abyste do svého týmu zaměstnali jeho bratrance. Ten ale na danou pozici nemá vzdělání ani zkušenosti. V současnosti máte jako úředník možnost říct politikovi jasné ne, protože věnovat někomu místo jenom proto, že je to něčí známý, nám kvalitní státní správu opravdu nepřinese. Pro úředníky by nově mohlo být daleko těžší se v podobných situacích zachovat správně a ministra odmítnout. Pokud se zruší služební zákon, může ministr úředníka jednoduše vyhodit a na jeho místo dosadit svého člověka. Ve státní správě ale mají pracovat odborníci, ne političtí oblíbenci. Se zrušením zákona zmizí služební komise, kam se dnes mohou úředníci odvolat, pokud mají pocit, že byli vyhozeni neprávem. Návrh na zrušení služebního zákona už prošel tady v Poslanecké sněmovně druhým čtením. Za nezávislou státní správu ale ještě můžeme bojovat. Nejlepší by bylo upustit od ukvapených návrhů a udělat komplexní reformu státní správy. Začněme znovu a pořádně. Sdílejte tohle video a označujte politiky, ať ví, že chceme profesionální státní správu, která je chráněna před politickými tlaky.